Dobrý den, už je tady zase cvičení z elektřiny a magnetismu a pokusme se teďka nějak dokončit tu třetí kapitolu. A ještě jednu věc, kterou jsme se minule nezabývali, to jsou nějaké zdroje napětí a vnitřní odpor. Jo, takže v krátkosti si zopakujeme, o co jde, a pak si na to spočteme nějaký jednoduchoučkej příklad. Že jo, doposavať jsme nějak pracovali s odpory, které fungovaly tak, že když mi protékal proud, tak docházelo k úbytku napětí v obvodu, jo, vlivem pomocí umu a zákona, že jo, ten úbytek napětí byl R krát I. Tak bychom chtěli nějak umět ten potenciál nebo to napětí v tom obvodu taky zvyšovat, jo. Takže k tomu pak slouží nějaké zdroje napětí. Jo, ten symbol je takovýhle a funguje to tedy tak, že při průchodu z téhleté tlusté strany k té dlouhé, tenké, tak se napětí zvyšuje o nějaký parametr toho zdroje napětí, kterému říkáme elektromotorické napětí. Tak, takže to je vlastně celý. Jo, zdroj napětí při průchodu takového toho tlustého konce k plusu zvyšuje potenciál v obvodu o své elektromotorické napětí. Jo, a tím bychom mohli skončit. Tohle by byl takový ideální zdroj napětí, že jediné, co se stane, je, že se teda zvýší ten potenciál o to epsilon. Ale bohužel ty zdroje napětí nejsou ideální. Často je tam takhle do série s tím zdrojem napětí, že tohle to takhle celý je uzavřený v té tuškové baterii. Jo. A to, co je tam takhle do série zapojení, je nějaký vnitřní odpor té baterie, jo, což je nějaká nežádoucí, nebo někdy třeba zároveň žádoucí, ale je to prostě nějaká vlastnost toho neideálního zdroje napětí. A tohle, co je vlastně uzavřené v tom zdroji, který má teda parametr elektromotorické napětí a ten vnitřní odpor. A tady vlastně to, co je přístupné, to jsou nějaké svorky toho zdroje. A na těch svorkách potom měříme takzvané svorkové napětí U. A kolik to bude? No v závislosti na tom, jaký tím zdrojem poteče proud, jo, tak nech tím zdrojem teče nějaký proud I. No tak potom, co se tady děje? Co tady bude za napětí? No, to vlastní elektromotorické napětí epsilon bude sníženo o úbytek napětí na tom vnitřním odporu. Že? A to nám dá to svorkové napětí. Takže dostáváme, zpíváme k takovému to vztahu, že tedy to elektromotorické napětí je sníženo úbytkem napětí na tom vnitřním odporu toho zdroje napětí. Tak, pojďme si na to spočítat nějaký jednoduchý příklad, třeba 3.18. Tak, máme baterii, baterie, a neznáme její elektromotorické napětí. Jo, neznamená, neznáme epsilon a neznáme hodnotu toho vnitřního odporu, protože máme nějaký úplně neznámý zdroj napětí. A teďka, co my uděláme? A tady jako jsou ty svorky, že jo? A my na ty svorky připojíme nejprve nějaký rezistor R1 a zjistíme, že pak tím obvodem začne téct nějaký proud I1. Jo, tohle máme zadaný. R1 je 30 ohmů a I1 potom ten proud, který poteče tím obvodem, je 125 mA. No dobrý. No a pak se rozhodneme dát ten odpor R1 pryč a připojíme tam nějaký odpor R2. Jo, vyměníme za jiný odpor.
No a potom změříme, že tím obvodem poteče nějaký proud I2. Jo, takže jsme tam připojili nějaký jiný odpor, který má hodnotu 40 ohmů. A ten proud pak tekoucí tou baterií je kolik? Tady 100 mA. Jo, a na základě tady těch informací máme vlastně vypočítat, zjistit, co je to za zdroj, jaké je jeho elektromagnetické napětí a jaký je jeho vnitřní odpor. Tak. No tak jo. Takže víme, že tady na těch svorkách je tedy to svorkové napětí U. No a to víme, jaké to je dáno tady tím předpisem. Jo? Takže tady v tom prvním případě, když tím celým tím obvodem, tudíž i tou baterií, teče proud I1, tak to svorkové napětí je to elektromotorické zmenšené tím úbytkem napětím na tom vnitřním odporu. Stejně tak to můžu napsat, že jo, pro ten druhý odpor, jaké tam bude svorkové napětí, tak to je zase to elektromotorické zmenšené o ten úbytek, ale teďka pro ten druhý odpor tam teče ten proud I2. No, takže teď jsme si spočetli, kolik tady v těch místech, jo, jaký je potenciálový rozdíl mezi tady těmito dvěma body v tom obvodu. No a tohleto svorkové napětí, to se musí celé spotřebovat tady na tom připojeném rezistoru. Jo, takže úbytek napětí ten na tom rezistoru musí být roven tomu svorkovému napětí. No a jaký je úbytek napětí na tom rezistoru v tom prvním případě Sohmova zákona? To je R1 I1, že jo, teče tam proud I1, má to hodnotu odporu R1. No a v tom druhém případě je to R2 I2. Jo, takže máme takovouhle sadu dvou rovnic a neznáme, jsou tedy to elektromagnetické napětí epsilon a ten vnitřní odpor RI. Tak. No a dobře. Že jo, mohli bychom to ještě přeuspořádat, aby jsme si líp uvědomili, co se tam děje, že jo. To jenom tak napíšu pod to, aby jsme ty členy s těmi odpory dali takhle doprava a vytkli proud. Tak dostanu takovouhle trochu jinou podobu, že jo, to celkové, nebo to elektromotorické napětí se spotřebovává na těch dvou odporech, tom vnitřním a tom připojeném a že jo, tady v Sohmově zákoně to celkové spotřebované napětí je ten celkový odpor krát ten proud, který tím mourem teče to samé tady, že jo, Ni plus R2 I2. No a to je taková poznámka. A teď tedy nějak bychom měli vyřešit ty rovnice, že jo, tak nebo tady z těch rovnic to můžeme řešit, tak první třeba, co když ty rovnice odečtu od sebe, tak se mi tady na levé straně eliminuje ta neznámá toho, jo, takže dělám první rovnici minus druhou a tady dostávám, když vytknu RI, tak tady mám I1 minus I2, jo, že jo, tady tím odečtením jsem si eliminoval tu jednu neznámou a co mi tam zbývá, plus R1 I1 minus R2 I2, tudíž teďka to z toho můžu snadno vyjádřit, že jo. RI je, když tohle to dám doleva, tyhle ty členy, tak dostanu R2 I2 minus R1 I1 lomeno I1 minus I2. Jo, takže tohle to je obecný předpis pro ten vnitřní odpor. Co to vlastně je, to rozdíl úbytku napětí na těch rezistorech, neboli tedy rozdíl svorkového napětí děleno rozdíl těch proudů. A když se tam dosadí ty hodnoty, které jsou tady zadané, tak to vyjde 10 ohmů, no, tady v tom konkrétním případě. A ještě nějak to napětí,
že prostě asi triviálně není, jakoby neřešme to nějak komplikovaně, že tady prostě hnedka mám ten předpis, můžu si vybrat jeden nebo druhý, I plus R1 krát I1, že jo, teďka bych prostě mohl tady za to RI sem dosadit a nějak to upravit. To si asi odpustíme a ten výsledek pak je 5 voltů. Jo, takže takové prostě sérií takovouhle dvou měření můžeme zjistit ty parametry toho zdroje. Jo, samozřejmě za předpokladu, že zůstávají neměný. Tak, takže to jsme si ukázali na takovýmhle příkladu jednoduchým nový pojmy, zdroj napětí a jeho vnitřní odpor, který způsobuje úbytek napětí a tím pádem to svorkové napětí obecně zmenšené oproti tomu elektromagnetickému. Tak. No a teďka se dostáváme k tomu hlavnímu, co nám zbývá dokončit. A to jsou Kirchhoffovy zákony. Jo. Kirchhoffovy zákony obecně slouží k určení proudů v obvodu. Jo, mám nějaký obvod, tam jsou nějaké součástky, nějaké větve a pomocí Kirchhoffových zákonů dokážu určit proudy tekoucí jednotlivými větvemi. My už jsme minule určovali nějaké proudy tekoucí větvemi a vlastně žádný Kirchhoffův zákon jsme nepoužívali, jo? Takže často si vystačíme s Ohmovým zákonem nebo se zákony pro skládání odporu, že ty přímo plynou z toho Ohmova zákona, ale viděli jsme jeden případ, to byla ta krychle z těch odporů, kdy v každé hraně krychle byl odpor, že jsme použili nějaký argument symetrie pro určení proudů v těch jednotlivých hranách krychle. Ale kdyby všechny ty odpory nebyly stejné a ta symetrie byla narušená, tak jsem říkal, že bychom museli použít ty Kirchhoffovy zákony. Jo, takže ty Kirchhoffovy zákony slouží k určení proudu, když mám nějaký komplikovanější obvody, kde není možné už všechno rozložit na nějaký sériový a paralelní zapojení odporů a ty zdroje napětí tam taky vstupují nějak netriviálně. Takže pojďme se na ty Kirchhoffovy zákony podívat. Jsou dva. První Kirchhoffův zákon, no já nevím, jak to nazvat, zákon o proudech, třeba zákon o proudech. On říká jednoduchou věc, když mám nějaký takový uzel, kde se stýká několik větví obvodu a těmi větvemi tečou nějaké proudy I1, I2, I3, tak ten první Kirchhoffův zákon říká, že suma těch tekoucích, vtékajících a vytékajících proudů v tom uzlu musí být rovna nula. Neboli, že jako ty náboje se tady v tom uzlu nějak nehromadí. Když tady přitéká nějaký proud I3, tak se musí tady takhle třeba rozdělit na vytékající proudy I1 a I2. Jo? Takže to je takovýhle jednoduchý tvrzení, že v každém uzlu prostě suma těch proudů se musí sečíst na nulu. No a pak je druhý Kirchhoffův zákon. To je zákon o smyčkách. Jo, takže ten první Kirchhoffův zákon, ten se týkal uzlů a proudů kolem, které vtékají nebo vytékají z toho jednoho uzlu. Ten druhý Kirchhoffův zákon o smyčkách, ten se týká, máme nějaký obvod, tam jsou prostě nějaké pospojované součástky a já takhle nějak tam prostě všechny možné součástky, nějak takhle větve jsou, jo. Ale já si tam vyberu nějakou takovouhle uzavřenou smyčku v tom obvodu, že jo, tady takhle nějak jsou ty uzle, kde se stýkají ty větve. A smyčka je tedy to, že takhle jdu a po tom obvodu a vrátím se do toho samého místa. Tak ten druhý Kirchhoffův zákon říká, že když takhle jdu po té smyčce a postupně si nasčítávám, jaké potkám zdroje napětí, jo, takže tady někde takhle budou různě umístěné baterky, všemožně, jo, nějaké
nějaké zdroje napětí, každé z nich má nějaké to elektromotorické napětí, tak já všechny ty napětí posčítám. Tady bych třeba měl správně psát epsilon, jo? Myslím teď už vždycky budu hovořit o těch ideálních zdrojích, jo? Že ten vnitřní odpor je nula nebo je tam jako extra nakreslený vedle toho, jo? Takže tady tím myslím to elektromotorické napětí. Takže ten druhý Kirchhoff zákon osmička říká, že když takhle jdu po nějaké libovolné vybrané smyčce a nasčítám si všechny přírůstky napětí na jednotlivých zdrojích, tak to se musí rovnat sumě úbytků napětí na rezistorech, který tam cestou potkám. Takže jsou tam takhle různě nějaké ty rezistory v té smyčce, že jo? A já se dívám, jaký na těch rezistorech jsou úbytky napětí, všechny je posčítám a to musí na každé smyčce být si rovno, jo? Že přírůstky napětí se přesně vyruší na úbytcích napětí na rezistorech. Jo? Takže tohle to je nějaký zákon zachování, zákon kontinuity náboje, kontinuity proudu, jo, co vteče do útlu, to vyteče. A tady to je zákon v podstatě, který říká, že když oběhnu smyčku kolem dokola, tak se musím dostat zpátky na tu samou úroveň potenciálu. Tudíž, když si tady nasčítám všechny přírůstky napětí na zdrojích, tak se to musí přesně vyrovnat s úbytky napětí na těch rezistorech. Tak. Dobře, takže tohle jsou takový v zásadě jednoduchý tvrzení o tom obvodu. Aby to bylo ale prakticky použitelný, tak si musíme uvést důležitou znaménkovou konvenci. Já jsem to tady říkal tak jako nepřesně, tady jsem říkal přírůstky, napětí, všechno to nasčítám, tady všude samý úbytky. Ono, tady budou nějaký znamínka před těmihle členy a ty budou záviset na tom, kterým směrem tam teče proud, jo, kterým směrem nějak si počítáme ten přírůstek toho napětí a to se všechno vyvrcholí tady v nějakou konzistentní znamenkovou konvenci. Jo. Takže to si teďka řekneme. Znamenková konvence. A ta znamenková konvence se bude týkat těch zákonů zapsaných v tomhle tom tvaru, jak je tady uvedený na tabuli. Jo? Třeba to znáte ze střední školy Kirchhoffovy zákony a možná jste si psali tyhle ty rovnice v nějakých jiných tvarech, že třeba tady všechno bylo na levé straně a bylo, že se to rovná nule. Tady třeba to bylo rozdělené na příchozí, vtékající a vytékající proudy. Jo? Já ty rovnice mám tady v tom tvaru a z tohohle tvaru pak bude plynout ta znamenková konvence, kterou tady napíšu. Pokud to znáte nějak jinak, používejte to jinak, jo. Všechno je to ekvivalentní. Takže jenom jakoby se nenechte zmást tím, že to třeba bude trošku jiný, než si pamatujete. Tak, takže ta znamenková konvence pro ty uzly, jo. Že takhle mám ten uzel, tam jsou ty větve a já teďka si musím vybrat, jo, vybrat kladný směr proudu v každé větvi. A ten můžu volit úplně náhodně, jo? To je na mě, to jenom indikuje, který směr proudu budu považovat za kladný. To znamená, když pak řeknu, že tady tou větví teče proud plus 5 ampér, tak ta šipka mi vyznačuje, že teda teče tam. Kdyby mi vyšlo, že touhle větví bude tec minus 5 ampér, tak to znamená, že teče proti směru té mé vybrané šipky. Jo? A teďka. Když jsem si takhle vybral ty směry, ty kladné směry těch proudů, tak to mi říká, s jakými znamenky dávat ty proudy do toho prvního Kirchhoffova zákona. Jo, takže když mám šipku takhle do toho uzlu, tak do toho Kirchhoffova zákona dám tam ten proud způsob, jo, jakožto vtékající proud mi zvyšuje ten náboj v tom uzlu. No a když mám naopak proud, jehož kladný směr míří takhle pryč od toho uzlu, tak do toho Kirchhoffova zákona ho dávám s mínusem. Takže to je jednoduchý, že jo? Přitékající s plusem, vytékající s mínusem. No a jak to bude tady v těch smyčkách? Takže když mám takhle nějakou smyčku, tak já už jsem to tady trošku naznačil. Já si tam musím zvolit nějaký takzvaný směr obíhání, kterým směrem půjdu podél té smyčky. Jo? Takže tady to, co jsem tady takhle nakreslil, tomu se říká směr obíhání. Zase, můžete si ho zvolit libovolně, jo? To je jenom
to zase bude mít vliv na nějaká znaménka tady v té rovnici, ale je to jenom konvence, můžete si, vůbec na tom nezáleží, jak si zvolíte ten směr obíhání, to znamená, jestli takhle nebo takhle. No a v závislosti na tom směru obíhání a nějakém kladném směru proudu v těch jednotlivých větvích se budeme rozhodovat, jestli tam tyhle ty členy dávat s kladným nebo záporným znamínkem. Takže když mám takhle zdroj napětí a směr obíhání je takhle jakoby ve směru toho, jak ten zdroj zvyšuje to napětí, tak to napětí dávám tady do toho Kirchhoffova zákona s plusem. Když tam mám takhle zdroj a ten směr obíhání je takhle proti v směru toho zdroje, abych tak řekl, tak to napětí toho zdroje do toho druhého Kirchhoffova zákona dávám s mínusem. Takže tohle je konvence pro ty baterie. A ještě jak to bude tady s konvencemi pro ty ubytky napětí. Tak tam je to takhle, že mám tam teda nějaký ten rezistor a když mi kladný směr proudu, který jsem si zavedl, že jo, pro ten předchozí kladný směr proudu v té dané větvi, který mám už zavedený z toho prvního Kirchhoffova zákona, souhlasí se směrem obíhání v té dané smyčce, ke které teďka si píšu ten druhý Kirchhoffův zákon, tak tam ten ubytek napětí na té pravé straně dávám s plusem, jo, tady teče nějaký proud I, je to ve shodě se směrem obíhání, tak je tam kladný úbytek toho napětí. A naopak, když tam mám rezistor a v té větvi, kde ten rezistor je, tak směr obíhání nesouhlasí s kladným směrem proudu, tak ten úbytek, příslušný úbytek napětí na tom rezistoru do té smyčkové rovnice dám s mínusem. No a teďka to pojďme nějakým způsobem aplikovat. Podívejme se na nějakým konkrétním příkladu. Ano, a ten konkrétní příklad, to je příklad 3.7. Tak, takže tam máme následující obvod. Máme tam takhle dvě baterie. Tady na té první je takhle napětí U1. Tady máme odpor R1. Pak tady takhle je odpor R2. Tak. Tady je takhle odpor R3. A tady je druhý zdroj napětí. A ten má velikost toho potenciálového skoku U3. Tak, takže takovýhle obvod. Jo, tady, jelikož ty dva zdroje jsou takhle v těch větvích, tak nedokážeme prostě to nějak přeuspořádat tak, aby jsme tam získali nějaký jednoduchý, jo, třeba, že by ty zdroje jednoduše jsme sečetli jejich napětí a pak bychom tady nějak paralelně a sériově složili ty odpory, to tady v tom případě nejde. Takže máme takovýhle obvod a ty hodnoty těch součástek jsou zadaný. Známe ty napětí, známe ty odpory a naším úkolem je spočítat proudy
proudy jednotlivými větvemi. A to je vlastně ta typická úloha na ty Kirchhoffovy zákony. Dostanete nějaký obvod, tam jsou ty součástky a vaším úkolem je zjistit, jaké potečou proudy těmi jednotlivými větvemi. Jo. To jsou neznámé. Samozřejmě někdy ta úloha je formulovaná nějak jinak trošku, že třeba nalezněte hodnotu parametru, nevím jakýho, aby něco s těma proudama. Ale ta, dobře, ale ta úloha samotná, jo, to vyřešení těch Kirchhoffových zákonů, to je vždycky stejné. Já mám jakoby zadané ty hodnoty těch součástek a pomocí nich se mi podaří vyřešit ty proudy. No a potom na konci, když mám ty rovnice, ty výsledné výrazy pro ty proudy, tak si já můžu nějak operovat, že jo, třeba požadovat, aby ty proudy měly nějakou vlastnost a to mi dá nějaké omezení na hodnotu těch součástek. Ale vždycky ta úloha je, mám ty součástky, najdu proudy. Jo. Takže pojďme to takhle udělat. Tak, no tak první, že jo, chci začít s prvním Kirchhoffovým zákonem, musím si do těch jednotlivých větví zavést ty proudy, jo. Takže tady mám jednu větev, budeme ji říkat levá, tady mám prostřední větev, druhá větev prostřední a tady pravá větev, jo. Na celé té větvi je jenom jeden ten proud, jo? Ne, nějak se jako neschovává v těch součástkách. Jo? Často lidi píšou, že třeba tady je jeden proud, tady je druhý proud, tady je třetí proud a pak pro ten obvod dostanou 50 proudů, pro který nedokážou najít žádný rovnice. Jo? Takže tady je prostě jeden proud a třeba si jeho kladný směr budeme volit takhle. Jo? Ale mohl bych si hodit kostkou a korunou a obrát ten směr, kladný směr proudu obrátit. Jo? Na tom nezáleží, jak si mění ty šipky. Tady v té prostřední větvi mi bude tect takovýhle proud, I2, a tady taky nevím, jo, náhodně volím, to je jedno. Tady v té pravé větvi mi bude takhle tect proud I3. Takže pak tady mám tady nějaký jakoby horní uzel a dolní uzel. A ono snadno nahlédneme, že ty rovnice pro ty uzly budou závislý, ale tak si to napišme. Jo. Takže jak to je tady v tom horním uzlu, ten první Kirchhoffův zákon, I1 vtéká, tak ho píšu s plusem, I2 vytéká, I3 taky vytéká. Takže pro ten horní uzel dostanu takovýhle vztah pro ty proudy. Kdybych si to napsal pro ten dolní uzel, tak tam, že I1 vytéká, I2 vtéká a I3 taky vtéká. Jo? A vidíte, že je to jenom minus jedničkou vynásobená ta rovnice pro ten horní uzel. Jo? Takže tady tu je, to není nezávislá rovnice, můžeme ignorovat. Když jsou ty uzly nějaký, pardon, když jsou ty obvody nějaký komplikovaný, tak může být nějakým způsobem složitý tam najít dostatečný počet těch lineárně nezávislých rovnic. My to budeme mít vždycky takhle jednoduchý, jo, kde to bude jasný. Potřebujeme tři rovnice, že jo, najít nějaký tři nezávislé rovnice, protože máme tři neznámé proudy I1, I2, I3. Tak jsme ukázali, že pro ty uzly, které jsou tam dva, tak dostaneme jednu nezávislou rovnici. Jak to bude s těma smyčkama? Kolik tam je těch smyček? Tak je tady určitě tady ta smyčka, nazvíme ji levou, pak je tady ta pravá smyčka a pak je tady vlastně ještě tady ta smyčka, jo, takováhle velká smyčka, abych tak řekl. Jo. Takže máme nějaký tři smyčky, pro každou z nich můžeme napsat tu rovnici, ten druhý Kirchhoffův zákon. Takže já si tady zase nějak zvolím ty směry obíhání, jo. A je to jedno, jo, zvolím je třeba takhle. A to je pro tu levou a pravou, jo, a mohl bych si zvolit teda ještě směr obíhání pro tu velkou, třeba takhle, že všechny obíhám ve stejném smyslu. Tak, takže to je, tady to jsme si napsali, jak to vypadá, ten první Kirchhoffův zákon. Teďka ten druhý Kirchhoffův zákon a postupně to napíšu pro, jo, nazvíme to takhle, jo, pro ty jednotlivé smyčky zase uvidíme, nebo možná to uvidíme, jak moc to bude vidět, ale
Zase z těchto těch tří rovnic budou jenom dvě nezávislé a to nám celkem dá tři nezávislé rovnice pro ty tři proudy. Takže pojďme psát to pro tu levou smyčku. Takže nalevo mají být napětí, které v té smyčce potkám. Tam je jenom ta baterie U1 a vidím, že směr té baterie mi souhlasí se směrem obíhání, takže to napětí tam píšu s plusem. A na pravé straně jsou ubytky napětí, to je ubytek na R1, ubytek na R2. A vidím, že na R1 mi směr, kladný směr proudu souhlasí se směrem obíhání, takže tam budu psát R1 i 1. A jak je to tady v prostředku? Tady taky, jo, takže tady mi taky, tady ta šipka souhlasí s touhle šipkou, takže plus R2 I2. Jak to bude na té pravé smyčce? Tam máme jediný zdroj zase U3 a jeho směr, jo, tady je ten kladný pol, nesouhlasí se směrem obíhání, takže tady musím ten zdroj napětí psát s mínusem. Jo. Tohle to je vlastně, tady to, co teďka dělám, to sestavení těch rovnic, to je to nejdůležitější. Jo. Musíte si tady nějak zvolit, pojmenovat ty proudy, zvolit ty kladné směry proudů, zvolit směry obíhání a pak podle té znamenkové konvence správně sestavit ty rovnice. Jo. Dát si pozor tady na všechny tyhle ty znamínka. Pokud to neuděláte, nějak to tam prostě náhodně nasypete, tak vám prostě se 100% pravděpodobností téměř vyjde nějaký nesmysl. Jo. Takže pojďme dál. To byla jen taková poznámka, která mě teďka napadla. Takže to už máme a teďka ty ubytky napětí na R2 a R3. Takže R2 směr proudu je proti směru obíhání, pokud se nepletu. Ano, takže to musím psát s mínusem. Minus R2, I2 a naopak R3, tam to míří po směru obíhání, takže, nebo ten třetí proud je ve směru obíhání té pravé smyčky, takže plus R3, I3. Vidíme, že tyhle rovnice jsou určitě nezávislý, že jo, tady mám nějaký určitě dvě různý napětí, takže to, tím už bychom vlastně mohli skončit, ale pojďme si teda ještě napsat tu rovnici pro tu velkou smyčku, tady takhle dokola, jo, takže tam jsou dva zdroje, U1, U1 je ve směru toho velkého obíhání, U3 je naopak proti směru a tady potkávám odpory R1 a R3. R1 a R3, vidím, že proud I1 souhlasí se směrem obíhání, takže mám plus R1, I1 a R3, tam proud I3 mi taky souhlasí se směrem obíhání, takže mám plus R3, I3. No a když se na to zadíváte, tak vidíte, že ta velká smyčka, ta rovnice pro tu velkou smyčku, to není nic jiného než součet těch rovnic pro levou a pravou, jo, takže opravdu tady ta třetí rovnice, ta zase byla závislá, ale mohl bych si vybrat, že jo, kterýkoliv dvě z těchto těch tří. Takže tady to jsem teďka zarámečkoval, jsou tři rovnice pro ty tři proudy, tak je pojďme je vyřešit. Jo, takže tak a u toho řešení zase řeknu nějakou poznámku, tak vidíme, že tady máme všechny tři proudy, tak máme nějaký tady soustavu dvou rovnic pro tři neznámý, tak co takhle tady prostě vyjádřit jeden proud z té rovnice continuity a dosadit to tady do těch zbývajících dvou, jo, takže třeba bychom tam měli co nejméně mínusů, že jo, tak si vyjádříme, že I1 je I2 plus I3 a za I1 dosadíme tady do těch rovnic, jo, takže U1 se rovná, že jo, a teďka za I1 dosazuji a dostávám, že je to I2 plus I3, takže pak tam mám R1 plus R2 I2, jo, že jo, to je tady, vytknu si I2, plus a ještě tady mám R1
I3. Takhle. No a v té druhé rovnici, tady už mám ty proudy I2, I3, že jo, tak s tím vlastně nic nedělám. Minus R2, I2 plus R3, I3. A teďka, že jo, tady jenom máme prostě soustavu tří lineárních rovnic pro ty tři proudy I1, I2, I3, takže použijte jakoukoliv svoji oblíbenou metodu řešení soustavy lineárních rovnic. Já to tady takhle dělám takhle ručně. Vy to samozřejmě můžete řešit klidně nějakou maticovou metodou, jak chcete. No a teďka asi tady, nevím, nejsnažší bude tady to násobit R1, tady to násobit R3 a od sebe to odečíst, že jo. Takže dostaneme, takže nalevo dostaneme R3 U1 a odečítám tu druhou, takže tady dostanu plus R1 U3 a na levé straně dostanu R3 R1 plus R2 I2. Tady to se mi odečte, že jo? Proto to dělám, ty proudy I3. A odečítám tu druhou rovnici, takže tam mám plus R1, R2, I2. Tak z toho už můžu vyjádřit to I2. A dostanu, že I2 je tady ta levá strana, U1, R3 plus U3 R1 lomeno a tady mám, co tady mám za všechny odpory, R1 krát R2 plus R1 krát R3 plus R2 krát R3. Jo, takže tohle je ten proud I2. Jo, dokonce jsem zapomněl, že zadání se skutečně ptá jenom na to, kolik je ten proud I2. Jo. Tak mimo děk jsem si zrovna vybral, jo, to opravdu bylo neumyslný, mimo děk jsem si opravdu vybral ten proud I2, na který se vlastně ptají v tom zadání. Klidně dopočteme i ty další proudy, jo, to není problém. Ale jenom se ještě zadívejme tady na ten výsledek. Samozřejmě hodnoty těch součástek jsou kladné, že jo, kladné odpory, kladná napětí těch baterií, takže to, co mi tady vyšlo, vidím, že ať už U1, U3, R1, R2, R3 mají jakékoliv hodnoty, tak tenhle ten výsledek je kladný. Takže I2 je kladné, tudíž ten proud prostřední větví opravdu teče ve směru té šipky, jak jsem si ji tady náhodně zvolil. Kdybych si ji zvolil nahoru, tak by mi to tady celé vyšlo s mínusem, tudíž by mi ten proud vyšel záporný a to by byla indikace, že jsem si tu šipku zvolil vlastně obráceně, než je skutečný směr toho proudu. Jo? Ale tato šipka, to je jedno, jak ji zvolíte a jenom vám pak na závěru možný interpretovat, co to znamená, že ten proud je kladný nebo záporný. To znamená, že buď teče ve směru toho vašeho kladně zvoleného směru, nebo teče proti tomu zvolenému směru. Kdybychom chtěli ty zbývající proudy, že jo, tak když jsme si teďka vyjádřili I2, tak tady z té rovnice jasně vidím, kolik je I3, že jo, kolik to je, minus U3 plus R2, I2 lomeno R3, že jo, kde bych dosadil tady už ten vyjádřený proud, no a I1 je pak triviální, že jo. Z prvního Kirchhoffova zákona I1 je I2 plus I3. Kde tady bych teda takhle dosadil ty výsledky. Často lidi, když řeší tuhletu úlohu, tak třeba uvedou právě jako výsledek tohle, jo? Ale nikde nemají napsáno, kolik je ten proud I2 v řeči, jenom v řeči těch součástek. Tohle to není vyřešená úloha, když tam nemáte napsáno to řešení pro ten proud I2. Jo? Tady máte neznámý proud I3 vyjádřený pomocí jiného neznámého proudu I2. Tak to jste nic nevyjádřili. Jo? To z nějakého důvodu se tohle to děje extrémně často, že vyřeší lidi ty rovnice tak, že vlastně nic nevyřešili, jo? Že tam prostě nechali ty neznámé proudy a tím pádem jakoby
ty úpravy k ničemu jako nevedly. Jo? Takže tady mám pěkně I2, už bez jakéhokoliv proudu na pravé straně, jenom pomocí hodnoty těch součástek, no a pak to tady můžu dosadit, jo? A uvidím, že zase dostanu hodnotu I3 jenom pomocí těch součástek, a když tyhle ty dvě výsledné hodnoty dosadím, tak zase mám to I1 jenom pomocí toho U1, U3, R1, R2, R3. Čiže to je to vyřešení té úlohy. Najít ty proudy jenom v řeči velikostí těch součástek. Tak, dobře. Tak jo, tak jsme si takhle zkusili jeden příklad na Kirchhoffovy zákony. Tak, pojďme se podívat ještě na jeden hezký příklad, kde vlastně taky použijeme ty Kirchhoffovy zákony, přestože to nebude úplně, nebylo by to úplně nutné. Příklad 3.17, plbec zapojující baterie. Máme dva olověné akumulátory, takže dva olověné akumulátory, jeden s elektromotorickým napětím 12 V a vnitřním odporem 0,04 ohmu, druhý s elektromotorickým napětím 6 V a vnitřním odporem 0,02 ohm. A teďka, nějaký blbec je zapojil omylem vedle sebe. Jaký poteče akumulátory proud a jaké napětí bude na jejich svorkách? Tak, takže nějaký blbec je zapojil vedle sebe podle zadání a závislosti na tom, jaký je to blbec, tak je může zapojit dvěma možnými způsoby. Takže já takhle, jo, takhle to je třeba ten jeden akumulátor, jak jsem to tady značil, jedna. A buď můžu to zapojit tak, že vlastně, bych tak řekl, ty baterie působí takhle souhlasně, jo, tady je takhle to Y2, tady to RI2, anebo jiný blbec by je zapojil, tady to bude stejný, tady to nechám takhle stejně, vlastně, aby působili takhle nějak proti sobě. No. Takže tady takhle bude to Y2, RI2. Takže takhle jsou dvě možné způsoby zapojení těch baterií na sobě, že buď takhle, nebo takhle. A máme tedy určit, jaké napětí bude na svorkách v jednotlivých případech a jaký tam poteče proud. Jo? Takže já si zase zvolím nějaké směry obíhání a kladné směry proudu, abych mohl sestavit vlastně ten druhý Kirchhoffův zákon. Tady byste si řekli, že na to přijdete nějak snadno a budete mít částečně pravdu, ale je tam prostor pro jako takové znaménkové překouknutí. Takže přesto, že tady je to vlastně triviální, máme takovýhle jednoduchý obvod, kde je všechno sériově zapojený, tak je dobrý pečlivě použít ty Kirchhoffovy zákony, které nám neumožní udělat chybu. Jo, takže jsem si tam zvolil nějaký kladný směr proudu I a zároveň jsem si takhle zvolil nějaký směr obíhání. No a teďka pod to napíšu ty příslušné druhé Kirchhoffovy zákony pro tady tu jedinou jednoduchou smyčku. Jo, takže tady v tom případě za A vidím, že ty baterie jsou zapojené ve směru obíhání obě, takže napětí na nich se mi sčítají a teďka
Ten proud jsem si taky zvolil ve směru toho obíhání, takže ty úbytky napětí se tady takhle sčítají a jsou tam oba s plusem, že ho můžu tady třeba vytknout, ten proud I. Jo? A z toho triviálně vyjádřím ten proud tekoucí tím obvodem. Že to je součet těch napětí děleno součet těch odporů, tak to je přesně to, co byste nějak odhadli, jo? Napsali v podstatě rovnou, že jo? Máte souhlasně zapojené baterie, no tak se jich napětí sčítá a jsou tam dva sériově zapojené vnitřní odpory, tak se jich odpor taky sčítá a napětí proud tím obvodem je souma zákona U lomeno R. Jo? Takže to byste, tohleto byste vlastně napsali rovnou. Že jo? A když to tam dosadíme, 12 plus 6 je 18, tohleto je 18 V, suma těch odporů je 0,06 Ohmu a to je 10 na minus druhou, že jo, 3, takže to vyjde, ten proud je 300 Ampér, jo, tady tím obvodem, tady jsou nějaký prostě olověný akumulátory, 300 Ampér. No, udělejme to samé teďka pro ten druhý obvod, tak tady teďka tahle baterie je ve směru obíhání, tahle je proti směru, takže Y1 minus Y2 a zase ten proud je tak ve směru toho obíhání, takže tady získám stejnou pravou stranu jako v tom předchozím příkladu. Zase z toho triviálně vyjádřím ten proud, že tentokrát je to rozdíl těch napětí děleno tím celkovým odporem. Tak zase, to je zase něco, co byste vlastně řekli rovnou, že jo. Prostě mám nějak ty baterie zapojené proti sobě, no tak se jejich napětí musí odečítat a zase je tam v tom obvodu dva sériově zapojené vnitřní odpory a zase ten proud je prostě celkové napětí děleno celkovým odporem. Tak teď je to 12 minus 6, tak to je 6 V děleno 0,06 Ohmu. Takže teď je to jenom 100 Ampér, jo? Takže tady to je třikrát menší blbec, který zapojil to zapojení B než to zapojení A. Jo? A ještě je tam to svorkové napětí. No a pro to svorkové napětí se nám bude velmi hodit právě tady pečlivě zapsaná ta smyčková rovnice. Protože já si jenom takhle hezky přeuspořádám, že jo? Co je svorkové napětí? No, to je, že vezmu to elektromotorické napětí a zmenším ho o ten úbytek napětí na těch vnitřních odporech, jo? Ale teďka tady to začíná být trošku komplikovaný, protože tady třeba ten proud teče proti směru té baterie, jo? Tak tam se snadno opravdu udělá chyba ve znamínku, ale tady mi to krásně vyjde, jo? Když chci svorkové napětí, no tak jenom přesunu k sobě ty příslušné členy od těch jednotlivých baterií. Tady máme Y1, dám k tomu takhle ten úbytek napětí, jo, a tady takhle v téhletý závorce, že jo, tam odezírám to svorkové napětí na té první baterii. No a na pravé straně tam dostanu takhle minus Y2 minus Ri2i a tady zase v téhletý závorce, jo, to vlastně tady když vytknu to minus, tak odezírám to svorkové napětí na té druhé baterii. Vidíme, že jejich velikosti jsou stejné, protože je to tady vlastně spojený, že jo, tak svorkové napětí, které tady naměřím, je společný pro jednu a druhou baterii. Když to tam dosadím, kolik tady mám? 12 třeba, 12 V minus 0,04 × 300, to je taky 12, jo, takže to svorkové napětí pro ten případ za A je nulové, jo? Celé to napětí těch baterií se spotřebovává na těch vnitřních odporech. Jak to bude tady v tom případě? Tak zase proveďme tady to přeuspořádání. Nalevo dostaneme E1 minus Ri1i, jo? Vlastně ten výraz jako předtím, ale napravo, jo, když bych si tady zase takhle vytknul to minus, tak dostanu minus Y2 minus Ri2i. Jo? A to by mělo tedy být to svorkové napětí
na té druhé baterii. Teď, když to zase vypočítáme, epsilon 1 je 12 minus 0,04 krát 100, tak to je 4, takže 12 minus 4, to je 8 voltů. Jo? Takže to svorkové napětí je teďka 8 voltů tady při tom zapojení B. No a když bych si to spočítal tady, že jo, tak epsilon 2 je 6, tady má minus, to je minus 6, minus a teďka 0,02 krát 100, tak to je minus 6 minus 2 je, že jo, minus 8. Takže bych možná teda měl mít, ale tady je to jedno, jo, ale píšme absolutní hodnoty, jo, takže s minusem mi to dá to napětí 8 voltů, takže v tomhle případě je to svorkové napětí na těch bateriích 8 voltů. Jo, a vidíte, že tady vlastně, kdybych třeba to minus sunul dovnitř, jo, tak dostanu epsilon 2 plus Ri2i, jo, takže což je daný tím, že ta baterie je tady obráceně a ten proud teče proti tomu přirozenému směru té baterie. Tady v tom zapojení za B vlastně ta baterie epsilon 1 přepere tu baterii epsilon 2. Jo, vidíme, vyšel nám ten proud kladný. Proud nám vyšel kladný. Takže opravdu ten proud teče takhle. To znamená, tou první baterií teče v tom uvozovkách přirozeném směru, ale tou druhou baterií teče proti směru toho, co by ta druhá baterie chtěla. Jo? Takže to je zase taky častá představa studentů, že ten proud v tom obvodu vždycky teče tak, jak je zapojená ta baterie. To není vždycky pravda. Tady je příklad. Jo? Když ta baterie je silnější, a silnější, myslím, má větší elektromotorické napětí, dvakrát, tak přepere tady tu druhou baterii a ten proud opravdu tady tou baterií teče proti uvozovkách tomu přirozeném směru. Jo? Takže jo, nemusí to být vždycky tak, že ty proudy tečou těmi bateriemi v tom směru, ve kterém by oni chtěli v vozovkách. Tak, dobře. A ještě se můžeme podívat na takové, velmi rychle, na takové hezké grafy. Hnedka komentuju, co to bude za grafy. To bude graf, že takhle na vodorovné ose půjdeme postupně takhle skrz ten obvod a na svislé ose si nakreslíme potenciál v tom obvodu. Jo? Takže tady takhle mám tu baterii, pak je tam ten vnitřní odpor, pak tam mám tu druhou baterii a tady je to jako spojený. Že jo? Takže tohle je epsilon 2, tady to je Ri2 a nech tady prostě třeba na začátku je nějaká nulová hladina potenciálu, to je celkem jedno. A teďka jdu takhle skrz ten obvod, tady třeba takhle 0 voltů. Tak první, co udělá průchod tou baterií, že jo, ve směru, v tom přirozeném směru je, že se mi to napětí zvýší na 12 voltů v tom obvodu. Pak projdu skrz ten první vnitřní odpor, že jo, a na něm vzniká úbytek napětí. No to jsme si tady spočítali, že jo, 0,04 krát 300, to je taky 12 voltů, jo? Takže po průchodu tím vnitřním otvorem té první baterie se to zase vynuluje ten potenciál, epsilon 2 je 6 voltů, tak to takhle půjde tady někde do půlky, se mi zvýší ten potenciál a na tom Ri2 se to zase sníží na nulu a teďka ty potenciály tady musí být stejné, že jo, tenhle ten bod to odpovídá stejnému bodu obvodu, jo, na stejném potenciálu, tady je to spojené dokonalým bodičem. Tak, a svorkové napětí, že jo, to je rozdíl potenciálů na svorkách těch baterií, takže tady vidím, že ty potenciály jsou stejný, svorkové napětí vidím, že je nula, tady taky potenciály mi vyšly stejný, svorkové napětí na těch bateriích je nula. Takže tady je to takový, jako, řekl bych, málo zajímavý, zajímavější to bude v tom případě za B. Tady smažu tohle, zase si tam pod to nakreslím ten obvod, že jo, takže ta první baterie je tam vlastně takhle stejně, epsilon 1, Ri1, a ta druhá baterie je tam ale zapojená obráceně, jo, takže jo, ta druhá baterie, tam je epsilon 2, je zapojená obráceně a tady je takhle. Ri2.
A zase tady je jako spojený, jo, vodičem, by se ten úvod uzavřel. Tak zase, když tady začneme na nulové hladině potenciálu, tak tady je to stejný, že jo? Po průchodu tou první baterií se mi potenciál zvýší o 12 V. Tady zase mi nějaký potenciál musí ubít na tom odporu, že ubytek napětí. Ale teďka tam teče jenom 100 A, takže ten ubytek je, to jsou jenom 4 V. Takže po průchodu tím vnitřním odporem té první baterie mám potenciál 8 V, zase můžu tady odezřít teďka svorkové napětí, že jo, to je rozdíl potenciálu na těch svorkách, to je 0 V a 8 V, takže 8 V. No a teďka tady mám tu další baterii, ta má elektromotorické napětí 6 V, ale je zapojená jako proti směru proudu, takže tady ten potenciál 8 V se mi ještě dále sníží o těch 6 V danou do baterii, takhle na 2 V. A tady na tom vnitřním odporu té druhé baterie, tak tam se to zase musí snížit zpátky na tady tu úroveň, jo, která je, ty potenciály na krajích musí být stejné, takže to je takhle minus 2 V, jo, tady plus 12. Minus 4. Tak a zase tady můžu vidět to svorkové napětí, to je rozdíl potenciálu v tomhle bodě. A to je 2 a 6 a to je 8. Jo? Takže ty svorkové napětí jsou stejný samozřejmě, protože je to tady vodivě spojený. Tak. Dobře. No a úplně poslední příklad tady té kapitoly, to je příklad na definici proudu. Co je to vlastně elektrický proud? No to je nějaký pohyb nábojů. Jo? Takže mám takhle nějaký náboje. No, takhle tady jsou nějaký náboje a ty se takhle nějak pohybují. No a já si tady představím nějakou myšlenou plochu S a měřím, kolik projde náboje tady tou myšlenou plochou za nějaký čas dt. Jo, to znamená, takhle to sleduju po nějaký malý čas dt, spočtu si, kolik tady těch nábojů projde tady tou plochou a řeknu, že tou plochou teče proud I, který je definovaný jako velikost toho prošlého náboje na jednotku času. Jo. Takže to je jednoduchá definice proudu. A jo, takže prošlý náboj nějakým místem za jednotku času. A teďka se podíváme na jednoduchý příklad, na tu definici. To je příklad 3.19. A podíváme se na to, jak rychle tečou elektrony v drátu. Jo, takže máme drát. Takhle, nějaký drát. Pokračuje, tak to jsem žil jenom kousek. A máme zadáno, že ten průřez je 10 mm čtvereční, takže takový poměrně tlustý drát. A teče jim proud 1 ampéry. A teďka nevím, je to asi z nějaký mědi nebo něco takového. A máme zadáno, jaká je hustota elektronů v tom materiálu. Jo. A je to hodně. Je to 2,5 x 10 na 28
metr na minus třetí, jo, co tady je za hustotu, to je početní hustota. To znamená, říká to, kolik je tam elektronů na metr krychlový. No a je jich tam prostě 2,5 × 10^28. Tak. A otázka je, jak rychle se ty elektrony v tom drátu pohybujou. Jo. No, tak to je krásný příklad definici proudu, tak si to pojďme spočítat. Takže, vezmeme si v tom vodiči nějakou, že jo, myšlenou plochu S, skrz kterou budeme zaznamenávat průchod těch nábojů. Jo? Takže my teďka potřebujeme si spočítat, kolik nábojů projde tady tou plochou, jo, který nějak tady takhle to říznu na kolmo skrz ten drát, kolik náboje projde tou plochou za nějaký malej čas dt. Tak když si tady představím, že tady jsou nějaký ty elektrony, že jo, tak elektrony, co jsou tady daleko, tak za nějaký ten malej čas dt urazej jakou vzdálenost. Pohnou se o v krát dt, že jo, rychlost krát čas, tak se pohnou třeba o tady tu vzdálenost. Takže elektrony, které jsou hodně daleko, tak ty tou plochou nestačí za ten čas dt projít. Který to stihnou? Kde tady bude ta hranice? Že? Ty, co jsou blízko, tak ty to určitě stihnou, tak kde tady bude to rozhraní? No to bude přesně ve vzdálenosti vdt, že jo? Jestliže za ten čas dt ty elektrony urazejí tady tu vzdálenost, no tak ty, co jsou od té kontrolní plochy blíž než v krát dt, tak to stihnou. Ty, co jsou dál, tak ty to nestihnou. Jo? Takže musím teďka spočítat, tady mi to teďka vydělilo nějaký malý objem dv, jo? Z tohohle toho objemu drátu ty elektrony stihnou projít tou kontrolní plochou a započítají se mi tedy do toho celkového náboje dq. Takže kolik je ten objem? Ten objem to snadno spočtu, že jo? Průřez je s, délka tady toho válečku je vdt, takže mám sv dt. Jo, takže vím, z jakého objemu ty elektrony projdou skrz tu kontrolní plochu. Tak kolik tam je toho náboje? Jo, nebo kolik je tam těch elektronů? Jo, kolik je tam těch elektronů? Nějaký počet elektronů v tomhletom objemu, co jsem si tady nakreslil. No tak to je, že jo, jejich početní hustota krát ten objem. No tak to je nsv dt. A kolik tam teda je celkem toho náboje, který za ten čas dt projde tou plochou? No tak to je jejich počet krát, kolik je náboj ty jedné částice, že jo, to je elementární elektrický náboj, takže to je e krát dn, což tedy je ensv dt. No a když znám ten náboj, no tak proud je, kolik tam projde náboje za jednotku času, že jo? Takže jenom tady to vydělím tím dt a dostanu, že ten proud je daný tady tím vzorcem, ale já proud mám zadaný a naopak nemám zadanou tu rychlost toho těch nábojů, takže ji tady z toho elementárně vyjádřím a dostanu, že v je i lomeno ens. No a když tam dosadíte tady ty čísla, tak tušíte, že díky tady tomu ohromnému n-ku to bude asi nějaká malá rychlost. A ona skutečně, to je malá rychlost. Je to 2,5 × 10^-5 metru za sekundu. Jo. Takže ty elektrony se tam vyloženě loudají. Vzhledem toho, že jich je tam tolik, takže nemusí spěchat. Tak, tohle to byl prostě základní příklad, že jo, na definici toho proudu, jo. Prostě musím se podívat, kolik za nějakou tu jednotku času projde tou kontrolní plochou a pak se teda podívám, kolik je tam ten celkový proud. Jsou tady ještě ve skriptech další dva příklady,
na tu definici proudu. Tohle bylo 3.19, je tam ještě příklad 3.20 a 3.21. Oboje jsou to jako hezký příklady, tak se na ně můžete podívat za domácí úkol. V tom 3.20 jsou to elektrony v urychlovači. Jo? Takže když máte elektrony v urychlovači, který se tam takhle tak obíhají, tak to máte vlastně pohybující se náboje v nějaký vakuový trubce. Takže tím urychlovačem vlastně teče nějaký proud, jo? A můžete se pak vypočítat, jaký ten proud bude tím urychlovačem. A pak v tom příkladu 3.21, tam je zase Van der Graafův generátor. Máte nějaký nabitý pás, ten se v tom takhle ubíhá, tak to je asi to slovo, ten pás takhle ubíhá v tom Van der Graafově generátoru a ten pás je nějak elektrostaticky nabitý, no a vlivem tomu, že se pohybuje ten pás, tak se společně s tím pohybují i ty náboje, které jsou tam nějak upevněné na tom pásu a zase vlastně tam protéká nějaký proud po tom pásu vlivem toho mechanického pohybu. Takže to si můžete zkusit spočítat sami nebo podívat se na to třeba ve sbírce, na tyhle ty dva příklady. Tak, dobrá. Tak tím jsme tady tu třetí kapitolu zakončili a pojďme se vrhnout na čtvrtou kapitolu. Kapitola 4 neboli stacionární magnetické pole, to znamená magnetické pole, které je v čase neproměnné. A my nejdřív uděláme takový úkrok stranou a podíváme se na příklad 4.1, který bude vypadat, že s tím nemá nic společného, ale s tou čtvrtou kapitolou, ale na přednášce teoreticky si jakoby odvodíte existenci, že musí existovat něco jako magnetické pole díky nějakým přechodům mezi vztažnými soustavami a tím, že se podíváte, jak se tam transformuje náboj nebo nábojová hustota, elektrické pole, síla působící na nějaké náboje a vyplyne vám z toho existence nějakého dalšího pole, kromě toho elektrického, a to je to magnetické pole. Takže jedna z těch úloh, který tam určitě si budete ukazovat, to je, že se podíváte na kondenzátor ze dvou různých vztažních soustav. Tak to je, se tady taky na to podíváme v tom příkladu 4.1. Příklad 4.1, letící kondenzátor. Tak. Máme kondenzátor, sedí nám v laboratoři na stole a říkám, že je nabitý na napětí U0. Ten tam změřil na tom stole. No a teďka ho hodíme sami sebe, takže přejdeme do vztažné soustavy, kde se ten kondenzátor pohybuje. A přejdeme do vztažné soustavy, kde se ten kondenzátor pohybuje rychlostí 80% rychlostí světla. A jednou přejdeme do soustavy, kdy se pohybujeme ve směru kolmem na desky kondenzátoru. Kolmem na desky. A za B přejdeme do soustavy, vůči té laboratorní, která se zase pohybuje rychlostí 80% rychlosti světla, ale ve směru rovnoběžné deskami. S deskami toho kondenzátoru.
A naše otázka je, jak se změní to napětí. Jo? Takže napětí, když se pohybujeme kolmo na ty desky, a jak se změní napětí na tom kondenzátoru, když se pohybujeme rovnoběžně s těmi deskami. Tak. Tak jenom tak připomenu, že jo, jak to je v tom kondenzátoru, že jo. Na těch deskách je nějaká nábojová hustota, plošná, plus a minus sigma. Vlivem toho mezi těmi deskami vzniká nějaké elektrické pole, které má velikost sigma děleno epsilon 0. A napětí mezi těmi deskami, to je obecně integrál, že jo, po nějaké křivce z jedné desky na druhou z toho elektrického pole. A tady je to velmi jednoduchý, protože to elektrické pole je homogenní, my si zvolíme tuto úsečku, myslím, že jsme to tady dělali někdy předminule, a to napětí pak vyjde prostě hodnota toho elektrického pole krát vzdálenost těch desek. Takže jestliže v té laboratoři tam bylo nějaké sigma 0 plus minus sigma 0 na těch deskách a ta vzdálenost těch desek byla nějaké d0, tak to elektrické pole mezi těmi deskami bylo sigma 0 lomeno epsilon 0 a to napětí pak tady bylo tady to e0 krát d0. No a teď se podíváme, jak to bude vypadat v těch vztažních soustavách, které jsme takhle definovali. Tak. Takže pojďme, nevím, nejdřív takhle vezmeme to za A třeba, je to jedno, jo. Takže teďka přejdeme do stažné soustavy, která se pohybuje ve směru kolmem na desky. To znamená, teďka ten kondenzátor kolem nás takhle sviští tady tou rychlostí V. Tak co se stane s tím kondenzátorem? No, že jo, podléhá relativistické kontrakci ve směru rovnoběžném s tou rychlostí. Takže tady, když takhle nějak byly ty desky toho kondenzátoru, že jo, tak vlastně plocha těch desek zůstala nezměněná, protože ty desky jsou teďka kolmo na směr rychlosti, takže plocha desek se nezměnila. Jo, tady můžu třeba ještě říct, že ta plocha těch desek byla nějaký S0, tak tady ta plocha desek zůstává S0. Co se naopak změnilo, je D za A, vzdálenost těch desek, protože ty jsou teďka ta vzdálenost je relativisticky kontrahovaná. Tudíž ta vzdálenost těch desek v tom případu za A je ta původní vzdálenost zmenšená tady odmocninou 1 minus V na druhou lomeno C na druhou. Takže to napětí se možná změní, protože se nám změnila vzdálenost těch desek. Ale jak to bude s tím elektrickým polem? Elektrický pole je daný, tedy tamhle to mám napsaný, jo, tou nábojovou hustotou děleno vakuovou permitivitou. Změnila se nábojová hustota na těch deskách, že jo, ta nábojová hustota obecně je ten celkový náboj na těch deskách děleno jich plochou, ale náboj je relativistický invariant. Jo. Hodnota náboje nezávisí na přechodu mezi vztažními soustavami. Jo. To je experimentální fakt. Hodnota náboje nezávisí na vztažné soustavě. To je v každé soustavě stejné. Takže ten celkový náboj na těch deskách ten zůstane nezměněný. A co by se mi mohlo měnit, aby to změnilo tu nábojovou hustotu, to je plocha těch desek. No ale tady už jsme si argumentovali, že tady plocha těch desek zůstane nezměněná, protože ty desky jsou kolmo na směr pohybu. Tudíž to elektrické pole také zůstane nezměněno tady v tom případě. Takže to napětí v tom případě za A, který jsme teda značili U kolmé, že jo? Při pohybu kolmem na desky je tedy, kde to mám, E v případě za A, D v případě za A, což teda, to je to E0,
A D za A je tady D0 krát tady ten převrácený gamma faktor. Jo? A tady to E0, D0, to je to původní napětí. Takže při tomhle tom pohybu kolmem na desky se to napětí na tom kondenzátoru zmenší. Jo. Převrácenou hodnotou gamma faktoru. Tak. Tady si to může třeba přepsat. No a když se podívám, jak to bude v tom případě za B, jak to bude v tom případě za B. Takže teďka, já nevím, to nakreslím třeba takhle, že jo, o 20 stupňů pootočený. Takhle tam mám ty dvě desky a ten kondenzátor se pohybuje ve směru rovnoběžném s těmi deskami. Tak co se teďka stane? No ta vzdálenost mezi těmi deskami, ta je teďka kolmá na rychlost. Takže ta vzdálenost za B, ta se nezmění. Jo. Naopak, co se změní, je plocha těch desek. Jelikož, že jo, jeden z těch rozměrů té desky je rovnoběžný s rychlostí toho kondenzátoru. Tudíž teďka, když vidím kolem sebe letět takhle ten kondenzátor rychlostí V, tak ty desky budou takhle relativisticky kontrahované. Tudíž ta plocha se zmenší zase tím převráceným gamma faktorem. Dobře. No, takže když se nám změnila ta plocha, tak se nám změnila ta nábojová hustota, že jo? Nábojová hustota na těch deskách je ten náboj původní, který jsem tady řekl, že se nemění při přechodu mezi vztažnými soustavami, děleno tou plochou. Takže to je, kolik to je? Q děleno S0, že jo, a teďka ta odmocnina je vyjmenovateli, takže je to přímo ten gamma faktor. Že jo, takže takhle. To je to sigma B. Tudíž, to jsem třeba takhle vmáčknu, to elektrické pole v tom případě za B je sigma za B děleno epsilon 0, což tedy vidíme, že tady bychom že ho mohli napsat, že je toto sigma 0 krát gamma. Takže to je sigma 0 krát gamma děleno epsilon 0. Takže vidím, že to elektrické pole teďka je zesílené faktorem gamma. No a z toho už plyne jednoduše, jo, že napětí při tom rovnoběžném pohybu je, to napětí je tedy to elektrické pole, které tam je, to je E0 gamma, krát vzdálenost těch desek, a to říkám, ta se nezměnila, že to je kolmá na směr pohybu. Takže D0. No a vidím tedy, že teď je to obráceně, jo? Teď je to U rovnoběžné, je U0 krát gamma, tedy U0 děleno 1 minus V na druhou lomeno C na druhou, což je tedy vždycky větší než U0, když ta rychlost je nenulová. Jo? Takže vidíme, že tady jsme tedy počítali napětí, takovou odvozenou veličinu, ale viděli jsme, že přechod mezi vztažními soustavy může měnit, jaké elektrické pole v té soustavě budeme pozorovat. Jo? Zatímco v tom případě za A se to elektrické pole nějak neměnilo, tak v případě za B se to elektrické pole takhle zesílilo nějakým faktorem gamma. V obou případech nějaké ty relativistické efekty vedly na změnu napětí na tom kondenzátoru, vlivem nějakých deformací těch desek. Tak, takže vy jste si na přednášce určitě ukazovali to o tom elektrickém poli. My jsme to tady ještě vzali o jeden krok dál, jo, z zadání příkladu. Podívali jsme se na to, jak je to s napětím na tom kondenzátoru. A to se mění v obou případech. Jo. Jednou se zmenšuje, po druhé se zvětšuje. Takže vidíme, že nějaké elektrické veličiny, jako třeba elektrické pole nebo elektrické napětí, můžou záviset na tom, z jaké vztažné soustavy je pozorujeme. Tak a na to navážeme v dalším příkladu.
to je příklad 4, 4 pravděpodobně. A to bude příklad na transformaci elektrického a magnetického pole. Transformace E a B. Jo, tyhle ty vztahy si odvodíte na přednášce. V zásadě tady jsme viděli na základě nějakého studia pohybujících se kondenzátorů, že elektrické pole při přechodu mezi jednou vztažnou a druhou vztažnou soustavou se může měnit, když nějak prostě to zkombinujete se studiem nějakého drátu s proudem, tak získáte jednak informaci o tom, že musí existovat něco jako magnetické pole, a zároveň získáte, jak, když máte v jedné vztažné soustavě nějaké elektrické a magnetické pole, tak jak to elektrické a magnetické pole bude vypadat v jiné vztažné soustavě. A my si teďka ty vztahy napíšeme. Jo, takže budeme mít nějaké, jako vždycky, že jo, v relativitě, dvě vztažné soustavy a S a S čárkou, a bude to jako klasicky, jo, budeme mít takhle ty osy X, X čárkou rovnoběžné, a ta S čárkou se bude pohybovat rychlostí V vůči té S, a tady budou nějak, že jo, ty osy Y s čárkou Y, Z. No a jestliže v té soustavě S naměříme nějaké hodnoty elektrického a magnetického pole, že jo, ve všech možných místech prostoru, a v té soustavě S čárkou naměříme hodnoty E s čárkou a B s čárkou, tak nás zajímá, jaký je vztah mezi tady těmi dvěma vyjádřeními toho elektrického a magnetického pole. No a ukáže se, že ty transformace vypadají následujícím způsobem. Xové složky se nemění, jo? Zůstávají stejné, a složky ve směru pohybu. Ale Yové a Zové složky se mění. A nejenom, že se mění, ale mění se dosti prazvláštním způsobem. Hnedka to uvidíme, jak tady napíšu. Tak tohle byste ještě snesli, jo? To jsme si tady ukázali vlastně na tom kondenzátoru, že se tady nějak modifikuje to Ečko. Ale ono se to nějakým takovýmhle způsobem promíchává. Jo? Yová složka elektrického pole v té čárkované soustavě je daná nějakou směsí elektrického a magnetického pole v té původní soustavě. A to platí pro všechny tady ty zbývající rovnice, které teďka napíšu. Jo? Že tady při přechodu mezi vztažnými soustavami se nezachová to rozdělení elektromagnetického pole na tu elektrickou a magnetickou část, ale nějak se promíchají. Jo? To znamená, že to je nějaká taková spletená entita, která v závislosti na pozorovateli se rozštěpí na tu elektrickou a magnetickou část. Jo, takže gamma faktor známe, beta faktor taky známe, ale radši to připomenu. Takže máme tam zapsané pomocí těch gamma a beta faktorů, a tady jsou transformační vztahy pro ty zetové složky. Takže to vyjde takhle velmi netriviálně. A teďka ten vlastní příklad. Ten je v zásadě velmi jednoduchý. Neděste se těch rovnic. Takže máme zadané, jak vypadá elektrické a magnetické pole v soustavě S. A já tvrdím, že to elektrické pole je homogenní. Homogenní.
a takhle nějak míří prostě šikmo. Všechny jeho složky jsou stejně velký, jo, tady prostě. EX je E, EY je E, EZ je E, jo, jenom prosím vás, to E to není velikost. Jo, velikost toho elektrického pole je zjevně odmocněna ze 3E, prostě složky toho elektrického pole jsou stejný a označil jsem je E. Takže takovýhle máme elektrický pole v soustavě S a magnetické pole v soustavě S je tady toho tvaru, taky je homogenní. Takhle a zase to Bčko, to není velikost, to je prostě, že jsem tu Y-ovou a Z-ovou složku označil B a minus B. Jo, až zase velikost toho Bčka je odmocněna ze dvou B, no. To je takový trochu matoucí značení, ale snad to zvládneme. Takže v soustavě S je takovéhle homogenní, co je velice jednoduchý elektrický a magnetický pole. A teďka máme, máme najít takovou vztažnou soustavu S čárkou, jo, takže hledáme tu vztažnou soustavu. To znamená, vlastně bude to otázka, jak rychle se musí pohybovat ta soustava S čárkou, aby v ní magnetické pole vymizelo úplně. Takže hledáme vztažnou soustavu, kde B s čárkou je nula. Jo, to znamená, tohle požadujeme a máme najít takovou soustavu. Dokážeme najít vztažnou soustavu, v níž se bude jevit, že existuje pouze to elektrické pole a to magnetické pole v ní zcela vymizí. Tak pojďme to zkusit. Tak, to znamená, požadujeme, aby Bx s čárkou bylo 0, By s čárkou bylo 0, Bz s čárkou bylo 0. Tak vidíme, že Bx s čárkou se netransformuje. Tak to je štěstí, jo, Bx je zadaný 0, takže ta první rovnice je automaticky splněna. Kdyby to Bx bylo nenulový, tak tady s tou transformací ve směru osy x bychom neuspěli, jo, za žádnou cenu. Naštěstí je to zadaný tak, aby jsme uspěli. Tak, jak je to tady s tím By? Tak to si tady opíšu, že jo. By s čárkou chci, aby to bylo 0 a zároveň vím, že to je gamma By plus beta lomeno c ez. Tak, teďka tam můžu dosadit, že jo, za ty hodnoty těch polí v té soustavě S, které mám zadané, takže By je B. B. A EZ je E. Takže dostanu plus beta lomeno C EZ. A to teda chceme, že jo, aby dalo nulu, to nové magnetické pole. Takže chceme, aby to bylo nula, tím pádem můžeme tady vykrátit ten gamma faktor, dostaneme B plus beta lomeno, jo, pardon, tady už jsem dosadil, že jo, EZ je E. To se má rovnat nule a dostali jsme vlastně triviální rovnici pro to beta, že jo, pro tu rychlost, jo, nebo tady, že jo, beta lomeno C, to je V lomeno C na druhou, že jo, beta je V lomeno C. Takže vidím, že, když to tady takhle nějak, já to sem ještě napíšu. C do druhu E se rovná 0, takže B můžu tady přesunout doprava. A to znamená, vidím, že V je minus B lomeno E C na druhou. Je to tak, že jo? No, snad jo. Takže podmínka na to, jo, tady to vymizení té y-ové složky, to už nám určilo tu rychlost, jakou se ta soustava musí pohybovat. Jo, teďka, co když prostě to magnetické pole bude moc silný, tak by se mohlo tady klidně stát, že v absolutní hodnotě
ta rychlost bude větší než rychlost světla, že jo? Tak pak by to nešlo. A ještě je tady druhý zádrhel, který by se mohl stát. Ještě tady máme podmínku, aby vymizela i ta zetová složka. To taky asi dá nějakou podmínku na tu rychlost. Tak se musíme podívat, jestli to bude konzistentní. Máme vlastně tři rovnice a jenom jednu proměnou, tu rychlost té soustavy. Takže se může snadno stát, že to nepůjde. Tak se podívejme, jak se transformuje to BZ s čárkou. Se opíšu, BZ s čárkou je gamma BZ minus beta lomeno C EY. Teďka tam zase vím, kolik jsou hodnoty těch složek, toho původního elektrického a magnetického pole. To je gamma. BZ je minus B. Teď tady je minus beta lomeno C, že jo? To je zase to V lomeno C na druhou. EY, to je E. To se má rovnat nule. Zase gamma můžu vykrátit, můžu to vynásobit minusem. Je. A to je vlastně stejná rovnice jako tady, jo? Takže když to vydělím gamou, vynásobím minus jedničkou, tak to vede na tu stejnou rovnici. Tudíž ta podmínka je konzistentní a teď už jediný, kdyby teda to mohlo nejít, je, že by ta rychlost V vyšla nadsvětelná, ale tady je zadáno, v tom příkladu je zadáno, že ty složky toho Ečka jsou 3×10⁴ volt na metr a ty nenulové složky toho Bčka, tam s tím mínusem, tak to je 5×10⁵ Tesla v jednotkách SI, takže to tam můžete dosadit přímo číselně a ta rychlost pak vyjde, no vyjde to přesně polovina rychlosti světla. Záporná rychlost, jo, zná. Ta soustava S čárkou se takhle pohybuje proti směru osy X vůči té soustavě S čárkou. Takže to skutečně jde takovémhle zadání. Ale tady vidíme, že opravdu, kdyby to magnetické pole bylo příliš silný, tak se to nepodaří, tady to V vyjde prostě větší než rychlost světla. Tak, dobře. Tak to byl takovej výlet do světa relativity a teď zase budeme víc při zemi a první, na co se teda podíváme, je, jaká síla působí na náboj, který je, když je ponořen do nějakého elektrického magnetického pole. Tak, tahle síla působící na ty náboje se nazývá Lorentzova síla. Tak, a jakou teda budeme uvažovat situaci? No, máme situaci, kdy máme v prostoru nějaké elektrické a magnetické pole a teď tam někam do toho prostoru umístíme bodový náboj o hodnotě náboje Q. Tak pak na ten náboj, který se třeba může pohybovat nějakou rychlostí V, je samozřejmě na nějaké pozici a na ten náboj pak bude působit Lorentzova síla FL a ta síla má ta sledující vyjádření. Tak je přímo uměrná velikosti toho náboje, pak takhle přímo uměrně závisí na tom elektrickém poli.
Tohle to je vlastně něco, s čím jsme se už setkali, že jo? To je prostě elektrická síla od elektrického pole. Je prostě hodnota náboje krát ten vektor elektrické intenzity, který je v tom místě toho náboje. No, ale pak tam ještě je magnetická část té Lorentzovy síly. Ta vypadá následujícím způsobem. Takovýhle vektorový součin V krát B. Jo, takže můžeme to rozložit na nějakou elektrickou část od elektrického pole a magnetickou část, jo, to je pak tady to QV krát B. Tak, to je první poznámka. A teďka ale tenhle ten předpis platí pro jakékoliv elektrické a magnetické pole, jakkoliv časově proměněné, dnes jo, je úplně jakkoliv zvrácený elektrický a magnetický pole. Zatímco, že jo, tu elektrickou sílu jsme si v elektrostatice vlastně definovali, že je to Q krát kulombické pole, tak ono to platí ve vší obecnosti. Ta síla od elektrického pole je vždycky Q krát E. Tak, takže takhle to vypadá. Ta magnetická část té síly závisí na rychlosti toho náboje. Takže když se ten náboj nepohybuje, tak sebesilnější magnetický pole na ten náboj nepůsobí. Jo. A jenom možná ještě poznámka, že jo, aby jsme si uvědomili, co to tam teda působí za síly. Tak když vezmeme bez újmy na obecnosti, že náš náboj je kladný, tak potom, když takhle tam je nějak to elektrické pole, tak ta elektrická síla působí prostě ve směru toho elektrického pole. A když, jak to nakreslit, když se ten náboj pohybuje nějakou takovou rychlostí V a takhle tam působí nějaké magnetické pole, tak ta výsledná magnetická síla působí ve směru tady toho vektorového součinu. Že jo? A když uděláme vektorový součin, tak jeho směr je kolmý na oba dva tady ty vektory, že jo? A ještě podle pravidla pravé ruky, když takhle jdu od V k B, tak mi palec ukazuje ten výsledný směr té magnetické síly. Jo? A ta magnetická síla je tedy kolmá jak na to Bčko, tak na tu rychlost. A velikost té magnetické síly je, že jo, velikost tady toho vektorového součinu, což tedy je pak velikost těch vektorů krát sinus úhlu mezi nimi. Jo, tady je nějaké alfa. Takže vidím, že když třeba je ta rychlost rovnoběžná s tím magnetickým polem, tak ta magnetická síla je nulová. Takže nejenom, že se ten náboj musí pohybovat, aby cítil magnetickou sílu, ale ještě se nesmí pohybovat ve směru toho magnetického pole. Jo. Tak a pojďme si na to spočítat nějaký příklady. Tam, kde oni jsou. Tady příklad 4.6. To je takový jednoduchý příklad tady na trošku si zase, jo, v podstatě to, co jsem tady už takhle kreslil, uvědomit si, jak vypadají ty jednotlivé členy. Takže máme nabitou částici a ta se pohybuje rychlostí V a velikost té rychlosti je takhle speciálně vzvolená, že je to E ku B, jo, velikost elektrického a magnetického pole. A to zadané elektrické a magnetické pole je na sebe kolmé. A dokonce je to ještě tak, že i ta rychlost je kolmá na ty E a B. A to sice tak, že tady ta soustava, tady ta trojice vektorů tvoří pravotočivou soustavu. Takže ještě si to musíme nějak namalovat. Takže já to tady zkusím ještě takhle namalovat znova. Takže máme tady ten náboj Q. Říkáme, že se takhle pohybuje rychlostí V. A teďka je ponořený v elektrickém a magnetickém poli. To elektrický a magnetický pole je takhle kolmé.
jednak samo na sebe a jednak na tu rychlost, jo, ty zadání, takhle to tam někdo speciálně vytvořil. A ještě je to tak, že E, B a V tvoří pravotočivý systém, jo, takže musím k téhletý šipce napsat Ečko podle pravidla pravé ruky a k téhleté šipce napsat Bčko. Pak E, B, V tvoří pravotočivou soustavu. Tak. A ta rychlost, velikost té rychlosti je takováhle speciální. Dobře, a co je vlastně otázka? Jaká výsledná síla působí na ten náboj? Jo, to znamená, kolik je, jak vypadá ta Lorenzova síla působící na ten náboj? No tak, zase, bez újmy na obecnosti předpokládejme, že to Q je zápor, kladné. Kdyby bylo záporné, tak by se to jenom celý násobilo minus jedničkou. Tak. A tím pádem, že jo, teďka využiju tady to, co jsem si tady už komentoval. Ta elektrická síla pak působí ve směru toho elektrického pole. A ta magnetická síla působí kam? Jo, když zase podle pravidla pravé ruky V krát B, jdu od V k B, tak palec ukazuje, kam míří výsledek toho vektorového součinu V krát B, tak vidím, že ta magnetická část té síly působí takhle dolů. Takže ty síly, jo, ta celková Lorenzova síla je teda samozřejmě vektorový součet té elektrické a magnetické části, ale tady jsme podle analýzy těch směrů, těch jednotlivých příspěvků zjistili, že působí přímo proti sobě. Takže tyhle ty vektory se tady nějak budou odečítat. A zajímalo by nás tedy, kdo zvítězí. Jo? To, takhle je ten náboj, že jo? Nahoru působí FE, dolů působí FB, tak která ta síla to přepere. Tak se podívejme na velikosti těchto sil. No tak, velikost té elektrické síly je prostě Q krát E. Velikost té magnetické síly je Q, V, B krát sinus úhlu mezi rychlostí a vektorem magnetického pole, vektorem magnetické indukce, ale ty jsou na sebe kolmé ze zadání. Takže sinus alfa je 1. A ta rychlost je ještě takovéhle speciální. Takže V je E děleno B. Je. A celý je to vymyšlený tak, že velikost té magnetické síly je přesně stejně velká jako velikost té elektrické síly. Tudíž ty síly se přesně vyruší a jo, v takhle speciálně zvoleném případu na ten náboj nepůsobí žádná výsledná síla. Tak. Pojďme se podívat ještě na rychle ještě na jeden příklad. A to je tedy příklad 4.21, což je příklad na kruhový pohyb v magnetickém poli. Takže uvažujeme situaci, kdy tam nemáme elektrické pole a to naše magnetické pole je homogenní, jo, je všude. Ve všech místech prostoru stejné. Navíc si uvědomme, že ta magnetická síla je vždycky kolmá na rychlost, jo, že jo, protože je daná vektorovým součinem V krát B.
Takže jednak, jelikož je ta síla a jediná, která tam působí, je právě ta magnetická, protože nemáme elektrické pole. Takže celková síla působící na ten náboj je jenom ta magnetická síla. Ta je kolmá na rychlost. Z toho plyne, že se nemění velikost té rychlosti, že kolmá síla mění jenom směr té rychlosti a nemění velikost. No ale když ta velikost té rychlosti zůstává konstantní a ta síla je neustále kolmá a zároveň je to v homogenním magnetickém poli, tak společně s tím, že to B je konstantní, tak z toho plyne, jo, že ta rychlost je konstantní, to B je konstantní, tak z toho plyne, že ta velikost FB je konstantní. No jo, ale tím pádem máme konstantní, nebo sílu kolmou na rychlost, která má neustále konstantní velikost. Tak to nemůže způsobovat nic jiného, než kruhový pohyb té částice. Tak. Takže na to je tady ten příklad. Máme deuteron a ten se pohybuje po kružnici. Deuteron takhle tady krouží po kružnici o poloměru 40 cm a celé je to v magnetickém poli 1,5 tesla. Jo. Jo, takže ta rychlost nějak tady takhle, dejme tomu, obíhá. Takhle to třeba obíhá tady tím směrem, tím pádem, že jo, ta magnetická síla musí hrát roli dostředivé síly a aby tedy výsledná magnetická síla mířila tady tím směrem, tak podle pravidla pravý ruky to magnetické pole musí mířit takhle do tabule, jo? Takže jestliže to se pohybuje takhle, jak jsem to nakreslil, tak to magnetické pole musí mířit takhle do tabule. To pak způsobuje tady ten kruhový pohyb. A teďka, že základní rovnice toho kruhového pohybu je tedy, že ta magnetická síla supluje dostředivou sílu, která způsobuje ten kruhový pohyb. No a velikost té magnetické síly, to jsme si tamhle už psali, je QVB a velikost té dostředivé síly, to je prostě MV na druhou lomeno R. No, takže tohle je tady nějaká základní rovnice toho kruhového pohybu v magnetickém poli, že jo, můžeme to nějak přeuspořádat, že jo, vydělit to tady tím jedním Včkem a vynásobit to Rkem a dostaneme QBR se rovná M krát V. No a tím pádem, počkejte, jaká je vlastně otázka? Jo, jaká je rychlost toho deuteronu? Máme zadán poloměr té kružnice, velikost toho magnetického pole, jaká je rychlost. No tak tady, že jo, z téhleté triviální rovnice vyjádřím V je QBR děleno M. Hmotnost toho deuteronu tu nějak zjistíme, když se podíváme do nějakých tabulek. To je 3,343 krát 10 na minus 27 kilogramů. Deuteron, že jo, to je těžký jádro vodíku, takže tam je jeden proton, takže ten náboj je prostě jeden elementární elektrický náboj. Poloměr máme zadaný, magnetický pole máme taky zadaný. A takže ta rychlost pak vyjde 2,884 krát 10 na 7 metrů za sekundu. Což je asi desetina rychlosti, že jo, velmi přibližně. Asi desetina rychlosti světla.
Takže se nabízí otázka, jestli takovéhle jednoduché nerelativistické počty, jo, tady co jsou nerelativistické vztahy, jestli to náhodou není špatně, tady ten výpočet, jo, je to desetina rychlosti světla. Na to se když tak, tomu se ještě když tak příště rychle vrátíme, to okomentovat, uvidíme, že vlastně moc ne, ale dalo by se to celé spočítat i relativisticky, takže to bude když tak otázka na příště, jestli ten výpočet je správně. Ještě se nás ptají, jsou tady ještě dvě dotyčné otázky, jaká je energie toho deuteronu, jaká je kinetická energie. No tak když to počítáme nerelativisticky, tak je to prostě jedna polovina mv na druhou, což když to třeba vyjádříme v elektronvoltech, tak je to necelých 9 megaelektronvoltů. A tohle možná bude ještě poslední otázka, jaká je doba oběhu toho deuteronu po té kružnici? Tak kolik by to mohlo být? No tak to je, že jo, triviální kinematický vztah. Ten deuteron má oběhnout tu kružnici, která má obvod 2 pi r, a po té kružnici se pohybuje tou oběžnou rychlostí v. Takže doba oběhu je prostě 2 pi r děleno v. A zase, když tam dosadíme ty hodnoty, tak nám vyjde nějaká necelý 9 krát 10 na minus 8 sekundy. Tak příště se k tomu vrátíme a ještě budeme počítat teda jeden příklad na pohyb částice v magnetickém poli. Já jsem vás tady malinko obelhal, jo. Ono to nemusí vždycky vést jenom na kružnici, ono to může vést i na šroubovici, takže o tom se budeme bavit. O tom se budeme bavit příště. Stejně tak ještě tím komentářem, jestli by se to nemělo počítat relativisticky, když to má rychlost 10% rychlosti světla. Tak jo, tak nashledanou příště.